horská dráha, 40... Jo, my jsme vzadu, tak to potáhne nás pěkně. 40 cizik... No ty vole, teď se to může utrhnout. No, to je super. No. Ty si říkám. Počkej, já si připevním tu kameru. Kruce, aby mi nevypadla. Teď je atrakce cyklon. Čau. A my jdem. Jo. Je to tady. Ty krávo, už je to tady. Píče. Jo. To je horská dráha. Moje vlasy, kurva. Máme mají velbloudy, jak koukám. Jo. Ty vole.